Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já bych odpověděl panu sekaní na jeho otázku. S tady přehazujeme takové výzvy. Já si myslím, že když obec chce jakoby rozvíjet tady ty aktivity pod svojí hlavičkou třeba, anebo vůbec v té obci, tak jako můj vlastní recept je stavba kulturní a sociální komise. Já jsem to říkal tady kolegovi, že u nás má, myslím, kulturní komise 11 členů a sociální 12. A je to třeba o tom, že teďka, teď zrovna žijeme očkováním třetí dávkou, když jsme domluvili eh, mobilně očkovací tým, který k nám přijede a očkuje všechny seniory třetí dávkou, tak já požádám sociální komisi a ona mi je všechny obvola. Jo, to není o tom, že já, když vyhodím letáček a čekám na odpověď, tak to taky samozřejmě něco se vrátí, ale zdaleka se neozvou všichni. Jo. Takže potřebuju tu aktivitu a jsem moc rád, že v těch komisích ty lidi do toho jdou s tím, že budou něco dělat a dělají to zadarmo dělají to vlastně jenom to, že na konci roku jim dáme nějaký drobný poděkování, nějaké reklamní předměty a pozveme je na nějakou večeři a tak, ale je to fakt jenom jako pro lidi. Tak toto je třeba můj recept. Jo? Já, já, si myslím, že lidi si pod pojmem komise představují vysedávání na schůzích a, a, jako žvanění, dá se říct. Ale to si myslím, že tak, taky to musíme <laughs> dělat, ale, nebo potřebujeme i to formální věci řešit, ale i kolem ty aktivity, no. tak to jsem chtěl. Tak, takže mimo kolem vám je teďka něco říct k financování rodinné politiky. Já bych začal tam, kde jsem o, o tomto tématu v podstatě skončil ve své prezentaci a to je, to je informace, která možná ty, kteří to nedělali nebo nedělají, tak překvapí protože se prakticky nikdy nejedná o velké částky. Jo, já, když bych se vrátil ještě k té první prezentaci, tak když si vzpomenete, tak je to samozřejmě velká řada měkkých aktivit a ty především teda. Měkké aktivity mají tu, nebo měkké projekty, jak se jim říká, mají tu výhodu, že jsou snáze naplánovatelné, velmi rychle realizovatelné, a myslím si, že ten dopad na ty lidi je, bych řekl, takový jako akutnější nebo takový cílenější. U těchto měkkých aktivit je, se dá to, to financování v podstatě rozdělit na dvě části. A to teď budu mluvit o tom, kdy je samozřejmě ochotná ta obec na tom spolupracovat. Jo? Protože pokud není ochotná spolupracovat, tak je to dost těžký. Je vůbec všechno těžké, to to uznávám, že pokud a znám takové typy obcí, kde, kde je těžké vlastně něco jakoby prosadit ze spoda, když to tak řeknu, to znamená ze strany nějakých občanských aktivit, kde ta obec je tam tak trošku sama pro sebe a moc, myslím tím sama pro sebe, jako vedení samo pro sebe té obce, že nějak neposlouchá, nenaslouchá, tak to samozřejmě o těchto obcích se těžko můžeme bavit, když ta spolupráce je se většinou brzdí nějakýma osobníma překážkama a tam jedině pomůžou volby a ty jsou za rok, že jo? tak to vám můžu vás na to odkázat. Tak. Protože tam nic jiného, jsme v demokratické společnosti a jiný nástroj na to neexistuje. Takže bavme se o tom, že aspoň nějaká vůle je a že se je s kým o tom bavit. Ta věc, o které jsem už mluvil, je podpora ze strany obce v režii jejich vlastních nákladů. To znamená, to, co může obec dělat, aniž by vlastně musela nějakým způsobem úřadovat nebo formalizovat některé činnosti. A to jsou věci, které jsem už zmínil. To znamená, ona může zařídit některé služby, pro ty aktivity v rámci svých vlastních objednávek. Například ten fotograf, kameraman, může v tomto případě například zaplatit a uhradit všechny ty marketingové aktivity. Týká se to právě třeba tisku. Různé propagace, která se stejně řeší většinou v médiích, která ovládá sama obec. Takže pokud je to ve prospěch toho života na té obci, a pan Sekaně na to tady zmínil, že zákon o obcích to jasně říká v úvodu, že obec se stará vlastně o rozvoj svého území, ale i svých lidí, i svých obyvatel. To znamená, že se to netýká jenom toho tvrdého investování do kanalizací a domů a, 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 a nemovitostí, ale týká se to i investování do, do rozvoje lidí. To znamená, obec běžně přece platí, já nevím, školení, na které pozve nějakého lektora a ten lektor přednáší nějaké aktivity. To je úplně normální věc. Nebo třeba divadelní představení, jo. Je na obci se rozhodnout, jestli bude na tom divadelním představení vybírat vstupné nebo nebude. To je taky na ní, jestli to pojme jako prostě věc, na kterou chce přilákat co nejvíc lidí, protože ví, že je to kvalitní projekt, myšlenka a protože to třeba má ještě nějaký jiný dosah pro rozvoj těch lidí. Domnívám se, že toto je v podstatě jenom o změně myšlení ve vedení těch našich municipalit, protože obec tady není od toho, aby vydělávala. To, to je možná milný omyl, když se, já jsem šel z komerčního prostředí do, do komunální politiky a v podstatě mi to došlo hned a bylo mi jasné, že pokud budu preferovat komerční zájem obce, aby vydělávala peníze, a jenom vydělávala peníze, tak se mi asi nebude dařit některé věci vůbec realizovat. A domnívám se, že by mělo být i v myšlení lidí a v myšlení hlavně vedení obcí preferováno to, aby podporovali ten rozvoj, protože toto jsou všechno aktivity, které jsou skutečně poměrně nízkonákladové. Takže pokud se bavíme o těch v někých projektech, říkám, že jsou to nízkonákladové věci. Pokud jsou to projekty, které jsou tvrdšího typu, to znamená investice do majetku obce, tak tam samozřejmě se jedná o větší, o větší prostředky. Nicméně zase je daleko víc příležitostí, kde ty peníze sehnat na tyto aktivity. Postupně se k tomu budeme dostávat. Tak... Co bych ale zmínil, a to jsem tady chtěl opravdu zdůraznit, že mnohem náročnější, než sehnat peníze, je nalezení lidských zdrojů, jak už o tom tady byla řeč. To je opravdu velice v některých lokalitách velice náročné. Vybudování dobrých mezilidských vztahů a vaze, překonání některých letitých sousedských předsudků a třeba porovnání se s tématem starou sedlici versus novou sedlici. To jsou věci, které mnohdy právě hrají roli Přitom, aby se vůbec ta, ta aktivita dokázala posunout do reality. Může to být všechno jenom plánováno, ale ve finále není vlastně s kým tady ty věci vůbec zorganizovat a, a vůbec koho přitáhnout, koho pozovat na, na ty akce. Takže říkám, jakoby peníze, i když to vypadá zvláštně, ale peníze jsou to poslední. Jo? Toto je mnohem důležitější, než sehnat peníze. A peníze se neschánějí úplně tak špatně. Navíc platí, a to už jsem říkal, že ty nejlepší věci bývají opravdu v podstatě skoro zadarmo. To je na tom to nejzajímavější. A další věc, kterou jsme zjistili, že čím víc je ta akce realizována na koleně, tím většího dopadu se většinou mezi lidmi dočká. To znamená, že lidé se možná úplně zbytečně trápí tím, jak sehnat co nejvíc peněz na nějakou akci a zapomínají, kolik by do toho mohli vložit vlastní energie a nápadů a úplně jednoduchých věcí. Uvedu krásný příklad toho, co jsme udělali letos na o Velikonocích, kdy jsme udělali akci, která se jmenuje Velikonoční radost. Taky bylo to, co bylo na Vánoce, to bylo taky stejně špatně, nikam se nedalo chodit, lidi se nemohli navštěvovat. A tak jsme prostě vyrobili si opravdu úplně nejjednodušší věc. Vytiskli jsme si nějaký takový velikonoční jakoby, vajíčka na papír, Zalaminovali jsme si je, vystříhli jsme si je, přidali jsme je na normálně pruty, které jsme nařezali na potoku a, a děti. Zase děti jsme do toho zapojili asi 21 nebo tak nějak kolem 20 dětí a mládeže je zapíchali na o velikonočním. A teďka to bylo neděli, večer, je zapíchali před domy. Takže lidi, když se ráno zbudili v pondělí, na velikonočním pondělí a nemělo se správně chodit na mrzkut. tak všichni viděli ty vajíčka před očima a zase měli jsme ohromný reakce lidí, že to, to, jsou, to jsou velikonoce. No ale zase, no, kolik to stálo peněz, mi řekněte, jo. Stálo to prostě nějaký laminování, sice jsme teda odpravili laminovačku, ale. Ta, ta teda stojí pár tisíc korun, dobře, ale vezmu to, že to stálo pár tisíc korun, jo, všechno. A byla tam zapojená taková spousta lidí, čili když ne, nedávám do toho ty peníze, tak místo toho do toho vkládám ty lidské zdroje. A ty většinou vkládám, skoro bych řekl, vůzovka zadarmo, čili nic mě to nestojí, ale o to je ta akce lepší, protože o to víc lidí se i do té akce zapojí, nejenom jako z organizačního hlediska, ale i ti, kteří jsou rodinama těch organizátorů, to podpoří. Že jo? Takže chtěl bych jenom toto, než budeme mluvit o penězích, říct, že... No, ano? Ano. Takže dovolím si to doplnit, že tam velkou roli hraje i nadšení těch organizátorů, protože bez něho ta akce nemá úspěch. Ne, no. tak je, jak se to říká, musí být někdo, kdo to že <laughs> zažehne. Ale má, určitě souhlasím s paní starostkou a myslím si, že tím chci jenom vás navnadit, že zkuste někdy přemýšlet jinak, neskuste, ne, neskoušejte hledat peníze, ale spíš ty jiné zdroje. Tak, to jsem tím chtěl říct. Pokud to nadšení vy sami máte a můžete jakoby rozežnout i ty ostatní, tak je to mnohem lepší cesta, než sehnat peníze, koupit si to jako službu, sehnat si agenturu, která to celý vyrobí za vás, dodá to úplně dokonalý, ale nebude to mít to srdce, že jo? A je to všecko... Je to všechno potom o něčem jiném a myslím, že i ten dopad mezi lidma bude podle toho vypadat. Než když vidí, že vám tu akci realizují tady mladí a děti a chodí po ulicích a my jsme natáčeli dronem z toho takovou reportáž, prostě mělo to úplně úžasný dopad. Všechno máme na, na webu. Tak A kde teda hledat ty zdroje? Tak lokální. Lokální. Tak první věc, která tady byla zmíněna a pořád se k ní vracím, je, že toto jsou věci, které obecní rozpočet snese. Ať mi neříká žádná obec, že, že nedokáže najít peníze na takovéto věci. Ve svém běžném rozpočtu, aniž by ho tyto věci dopředu plánovala. Nevěřím tomu. Ať se mi ozve starosta, který mi řekne do očí, že ty peníze tam nenajde. Já to myslím vážně. Prostě každá obec má určitý rozpočet, který počítá s určitýma rezervama. A ten rok je vždycky trochu jiný, než jsme si naplánovali. To je úplně normální věc. Čili dějou se věci a nedějou se věci, které jsme chtěli. Takže já se v tom běžném roce dokážu v tom rozpočtu pohybovat tak, abych i s těma to věcma normálně počítal a podpořil je. Stejně tak dokážeme odpovídat na žádosti o dotace, se který jsme, vůbec nepočítali. Tak prostě bude akce, která nikdy nebyla. Poprvé letos chtějí pár tisíc korun. Nemyslím si, že i menší obce než my by si těch pár tisíc korun neuměli v tom rozpočtu najít. A dělat kvůli tomu nějaký, nebo odůvodňovat si někde takovýma těma řečma, jako že s tím nebylo dopředu počítáno, rok dopředu a podobně, nezlobte se, ale Toto není pravda, jo. Opravdu umím to pochopit do obce, kde žije pár desítek lidí, tak třeba možná, ale, ale jinde si myslím, a zvlášť u měst, je to úplně směšné, jo. Všechna města pracují s rozpočtama v řádek 6 a více 0 a nevěřím tomu, že takovéhle peníze jsou pro ně jako by nesehnatelné. Takže lokální zdroje, myslím tím rozpočty obecní, městské. Dokonce i školy dokáží některé věci ze svých rozpočtů podpořit, mnohdy i lépe než ty obce. Takže i dobrá spolupráce s ředitelem, obrátit se na něho, zeptat se ho, jestli si dokáže přes nějaké šablony a podobný jeho, jeho, vlastně cesty k penězům získat některé zdroje a dokáže třeba udělat s váma společnou akci, Kdy půjde škola a ten organizátor ve spolupráci a část nákladů uhradí klidně škola, a část může třeba se vybrat ze vstupného nebo z něčeho podobného nebo z jiných zdrojů. Bez problému taky i tyto věci jdou. Takže chci jenom podnítit tu, tu otázku, zeptat se, jestli by třeba nebyla ochotná i škola někde, někde peníze najít. Spolkové samozřejmě, že spolky jsou většinou spíš těma žadatelama o ty peníze málo kdy mají tolik peněz na rozdávání, ale také vím, že jsou i spolky, které ve svých rozpočtech s určitýma akcema počítají a jsou také ochotné se na některých zajímavých aktivitách podílet líná huba holé neštěstí akorát se zeptat farní rozpočty <laughs> vím, že farnosti nejsou samozřejmě obvyklým takovým bych řekl spolufinancovatelem, nicméně někdy akce, které se týkají právě i farního života, dokáží i farnosti ve svých rozpočtech najít, anebo třeba i skrze své farníky vybrat mimořádné sbírky pro podporu zajímavých aktivit. Takže myslím si, že i zase rozumná dohoda třeba s ekonomickou radou farnosti nebo s panem farářem je vede i často k úspěchu. A často ještě také chci říct, že je dobré kombinovat ty zdroje. Není vždycky jasné nebo jednoduché, aby všechno zaplatila, zaplatil jeden, jeden zdroj. Nicméně naopak si myslím, že v poslední době je to spíš k plusu, když člověk někde žádá a argumentuje tím, kde všude ještě jinde získal zdroje, byť jsou třeba velmi malé a rozložené třeba do, do nízkých částek. Donátoři. S tím třeba na vesnici mám taky zkušenost. Můžu vám říct, že existuje řada Firmních a podnikatelských subjektů, které se rádi zúčastní v rámci marketingu který, nebo v rámci nějaké společenské odpovědnosti, kterou chtějí vlastně sami prezentovat v lokalitě, kde působí, kde žijí. Takže je to často i velmi překvapivě vítáno, že se někdo objeví a že mají příležitost se na nějaké dobré akci podílet. Jo. Není to vždycky tak, že někdy jdete a říkáte a vyloženě prosíte na koleno, aby něco dali. Někdy je to opravdu tak, že řeknou, to jsme rádi, my jsme rádi, my jsme vděční, že jste nám řekli o této akci, že my se na ní chceme podílet. My prostě chceme být vidět u, té, u tohoto typu akce, jako podporovatel. Jo? Chceme tam mít svoje logo, Prostě je to, je to naše určitá společensk, buď společenská odpovědnost, Někdy to může být i nějaký komerční kalkul, to už je ale na nich. V každém případě je škoda si o takové peníze neříct. Takže tady bych určitě podnítil dotazy i tímto směrem. Existují i donátoři a člověk by se divil z řad fyzických osob, které taky jsou ochotné tyto věci podporovat a nechtějí být většinou nikde jmenovány. A takovýto lidé taky existují. Není potřeba je jmenovat, ale je dobré se zmínit. Samozřejmě je to spíš o té vaší místní znalosti, jestli, jestli v uvozovkách znáte terén a víte, kdo, kdo takový je a kdo je ochoten pomoct dobré věci. Tak druhou možností jsou dotace místních akčních skupin, příspěvky mikroregionů. Každý vlastně organizátor žije v nějaké, v nějaké vesnici nebo v nějakém městě, ta patří třeba do určité regionální oblasti, tam jistě jsou vzniklé nebo založené místní akční skupiny anebo mikroregiony, které sami mají vlastní programy na podporu různých aktivit. Nejsou to obvykle teda příliš veliké peníze, musím říct, ale Zase, pokud vím, tak není tak velký přetlak žádostí o tyto peníze v rámci těchto skupin, takže je tam poměrně velká naděje ty peníze získat, zvlášť pokud se třeba zaštítí podporou i ta místní obec nebo nějaký spolek, který třeba se na tom podílí. Tak si myslím, že naděje získat prostředky touto cestou existuje úplně reálně. Myslím si, že pokud mluvím teďka k lidem, kteří nejsou starostové, tak je to nejjednodušší jít nejdřív za svým starostou a spolu s ním jít za těmito dvěma typy organizací a společně vlastně o to požádat. Nakonec teď je doba možná nejlepší pro takovouto žádost, protože v této chvíli se vlastně staví rozpočty na příští rok a možná není špatné se o tom zmínit do tomto záměru a dát vědět, dopředu avizovat, že máme takovou to třeba myšlenku, takovýto nápad, který bychom chtěli podpořit, aby se s ní v příštím roce třeba v těch rozpočtech počítalo. Třetím bodem jsou dotace granty nadační, národní, mezinárodní. O tom můžu mluvit docela dlouho, ale je potřeba se spíš podívat, na ten typ té akce, protože my se teď nebavíme o ničem konkrétním, tak těch aktivit je, jak jsem řekl, měkkých i těch tvrdých, jejich poměrně spousta. Existuje, mám tam zmíněnou třeba nadaci, nadace VIA nebo nadace partnerství. To jsou velice zajímavé spolupracující nadace, které si myslím, že poskytují velice dobré podněty pro nějakou práci, ať už třeba v přírodě nebo s nějakými ekologickými aktivitami, nebo třeba vyloženě pro podporu rodin a zajímavých nápadů místního typu. Takže tady je poměrně docela široké spektrum možností. Samozřejmě je otázkou zase, jestli se člověk dokáže vejít do těch podmínek, které jsou vypsané. Nicméně mám takovou zkušenost, že pokud se člověk dostane do nějaké dlouhodobé spolupráce s těmito nadacemi, tak většinou třeba i některé věci dokáže vědět dřív, než jsou vypsány, a potom třeba i se ty podmínky těch jeho akcí připravovaných nebo aktivit dají třeba podle toho upravit. Čtvrtou oblastí jsou dotace krajské. Tady musím určitě poděkovat za nás, jihomoravskému kraji, kde skutečně cítím dlouhodobě podporu aktivit tohoto typu. Myslím si, že to asi snad, doufám, funguje i v jiných krajích takhle podobně, i když neznám ty kraje, ale věřím, že žádný kraj snad nezapomíná na tyto aktivity. Ale musím říct, že v Jomoravském kraji je ta podpora dobrá a myslím, že zvlášť třeba menší obce jsou poměrně na tom s nadějemi docela lépe než ty, než ty větší. Takže věřím, že se zajímavé věci dají i z podpory krajského rozpočtu podporovat nebo financovat. V každém případě tady byla zmíněna, u těch krajských dotací většinou bývá nějaký celoroční jeden termín, do kdy je potřeba ty, ty žádosti vypsat a podat. U nás to bývá na, na Jižní Moravě koncem února nebo na začátku března, takže jenom hlídat si ty termíny, aby člověk nepřešvihl. To jsou tak velké organizace, že je někdy těžké potom, když člověk nestihne ty termíny, vlastně během roku se už k těm penězům dostat. To už potom opravdu není jednoduché. Takže tady u toho je důležité to plánování, tak aby člověk nezaspal tu správnou chvíli. Tak a pátá možnost dotační programy na vyšších úrovních, ministerstva, státní, evropské fondy toho je taky poměrně hodně. Tady bych ale chtěl trochu varovat, tady v těchto věcech upřímně před podáváním žádostí na malé částky. Starostové dobře vědí, kolik to dá práce proučtovávat všechny tady tyto svoje žádosti a realizace a kolik úskalí to nese. Domnívám se, že na tyto zdroje je dobré sahat jenom u těch větších věcí, nejméně si myslím 100 tisíce až miliony korun, protože ty menší projekty skutečně přináší víc starosti než užitku. Tady bych jenom možná doplnil, že nechci teda mluvit paušálně, ale že všechny ty zdroje financování po ten bod 4 jsou poměrně laicky schopné vyučtování, a nepotřebujete na to žádnou většinou žádnou agenturu, žádnou externí firmu, která by vám s tím pomáhala, kdežto u, té, u toho pátého bodu si často nedokážete sami pomoct. A jak kdy? No, samozřejmě záleží na zkušenostech, ale je to Myslím si, právě proto je potřeba dobře zvážit, jestli ty peníze vlastně vůbec za tu cenu té velmi velké administrativy uh, skutečně jakoby potřebujeme a jestli není lepší jít jinou cestou při tom, při tom získávání těch prostředků. Takže to byl takový uh, základní přehled, který si myslím, že uh, lidé, kteří v tom uh, delší dobu pracují, tak znají. Uh, kteří by s tím měli začínat, tak si myslím, že si musí dobře rozmyslet především, jak jsem to zmínil, vlastně tu, ten, ten účel, pro který ty peníze zhánějí, a taky ten cíl. Pokud je cílem, aby to byla akce plná nadšení, radosti a, a spíš toho měkčího typu, tak si myslím, že je lepší rozhodně zůstávat na té lokální úrovni. Protože věřím, že se rozhodně najde někdo z těch vyjmenovaných podporovatelů, který se do toho rád zapojí. Když to má být akce, řekněme, toho pevnějšího, tvrdšího typu, tak je dobré hledat ty zdroje výš, jo? kde už samozřejmě ale s tím je spojená ta větší administrativní aktivita. Tady bych uvedl nějaké konkrétní věci, jak třeba může přímo konkrétní obec. Finančně, organizačně podporovat. Už jsem něco zmínil v té první prezentaci, teď to ještě doplním. Je to běžné, když obce mají vlastní dotační programy. Zákon jim to umožňuje. Samozřejmě musí ten, musí ten dotační program být vyspecifikován tak, aby odpovídal zákonu, ale zároveň, aby poskytoval určitou šířku možností pro všechny žadatele. Tady jsem ale zmínil to, co jsme už tady konzultovali o přestávce, že můžou být příjemcem jak fyzické, tak jak právnické, tak i fyzické osoby. To znamená, není problém, aby za tou žádostí stála úplně obyčejná, obyčejný běžný občan, nemusí mít ičo, nemusí být, mít, mít zastřešení nějakou organizací. V, u nás, u nás reálná finanční podpora až 10 000 korun pro účely kulturní, společenských či sportovních aktivit. Tady se bavíme na konkrétní bázi jednorázové podpory, nicméně uh, poskytujeme i, pravidel, i celoroční uh, finanční prostředky spolkům, které se už můžou pohybovat i v řádech 100 000 korun v našem případě. Pak samozřejmě ta podpora směřuje do třeba i režijních nákladů spojených třeba s energiemi a opravami budov a podobně. Takže, jak jsem zmínil, můžou to být aktivity jednorázové, ale i pravidelné. Často vlastně může, může být tou podporou i spoluorganizace té akce. Takhle třeba pořádáme, Ty jsme teď museli teda kvůli koronaviru zrušit, ale měli jsme připravený seminář pro rodiče a trenéry ve sportovním prostředí. Kdy jsme my toto spoluorganizovali se Sokolem, takže já už běží čas, musím končit. Takže chci říct jenom, že i to je určitá forma podpory, kdy ta obec je jedním z těch organizátorů a část nákladů uhradí sama. To jenom proletíme. Pak se mluvilo o té mediální a marketingové podpoře, to už je tady řeč, kolik toho vlastně obec může nabídnout z vlastních prostředků. Dá se samozřejmě propagovat i v rámci nějakých rozhovorů ve zpravodají o té akci nebo o tom záměru, o té myšlence nebo o činnosti nějaké organizace. Obec má taky často nějaký svůj vlastní mobiliář nebo může nakoupit mobiliář a zapučovat ho bezplatně. Jedná se o různé lavečky, party sety, ozvučení a podobně. To jsou věci, které si myslím, že můžou dost na pomoc organizaci některých aktivit, pak taky poskytnout za rozumnou cenu třeba vlastní nemovitosti nebo určité prostory, které nemyslím venkovní, to je v podstatě skoro samozřejmost, ale i třeba místnosti, sklepy a tak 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 důležité je otevřít ty dveře samozřejmě všem žadatelům a snažit se to skutečně podporovat. Tady jsem jenom ukázal například té výřeze z nadace VIA, tady je zmíněna nadace partnerství. Výhodou tady u těch nadací je skutečně poměrně jednoduché vyučtování, dá se s nimi velice dobře spolupracovat. Tak to, co jsem chtěl tady zhrnout za všechno, o čem jsme se tady už ale bavili, že je důležité získat podporu určitého společenství lidí, Finanční prostředky vždycky najdete, už jsem o tom mluvil. Myslím si, že je důležité především celou tu politiku a vůbec tu péči o, o, o lidi dělat srdcem. Je to takový zvláštní hnojení a srdce, ale patří to k sobě, jak se zdá. Takže jak je, jak je v tom srdce, tak si myslím, že ty peníze se vždycky najdou. Když do toho zapojíme chladný kalkul čísel, Myslím si, že není dobře, když právě ta politika funguje o tom, že se to jenom zaměřuje na hru s čísly. To znamená, když cílem je někde něco vypočítávat, já nevím, prodávat to v konkrétních hodnotách, co jsme všechno za tolik peněz někam koupili, pořídili. Čili cílem podle mého musí být to, že to dělám proto, aby ty lidi si to užili, aby byli součástí toho, aby je to rozvíjelo, aby je to někam posouvalo, aby se vytvářely vztahy, o kterých jsme tady mluvili. Rodinná politika rozhodně není žádná jednorázová aktivita, to tady určitě už kolikrát zaznělo, takže všechno, co děláme, si musíme dělat s tím, že to bude mít vždycky nějaké pokračování. To znamená, pokud začnu s něčím, tak si můžu být jistý, že bych měl ještě na to něčím dalším navázat, ať už je to cokoliv. Tak důležité prostě je cílem této mé prezentace bylo, abyste věděli, že peníze jsou to poslední a na prvním místě musíte mít srdce. To je vše. Děkuji.